Příště se znovu vydáme s tou termokamerou v ruce k některým domům, abychom objevili další recepty, jak zabránit zbytečným únikům tepla. Já si tady teď připravím listárnu, budeme se dívat do vašich dopisů a vy se zatím podívejte, že dnes už je možné skoro všechno, tak třeba můžete takový plot přišroubovat do země. Pokud se letos chystáte stavět nový plot, pan inženýr Houžvík nám představí systém, který se zcela obejde bez betonu a je velmi jednoduchý. Rádi bychom ukázali zakládání plotů pomocí zemního vrutu, který je nejjednodušším způsobem, jak v podstatě postavit plot na zahrádce nebo kdekoliv jinde, tak, aby jsme mohli plot stavět v zimě, za jakéhokoliv počasí, abychom mohli ten plot mít hotový během jednoho dne. Z čeho se ten systém skládá, nebo popište nám princip? Základní inovací nebo základním prvkem, který je produktivní, je zemní vrut, ve kterém je plotový systém ukotven. Je to systém, který pomáhá instalovat a staticky držet ať už svislé nebo záporové stojky a nemusí se ty díry předkopávat, ale v podstatě se vrut zašroubuje jako každý jiný vrut, který znáte do dřeva. Mluvíte tady o zemních vrutech. Co to vlastně ty zemní vruty jsou? Tak. Kovový zemní vrut je technický prvek, který je poměrně unikátní a neznámý. Je to konické ocelové tělo vykované z jednoho kusu, opatřené závitem. Jeho kouzlo spočívá v tom, že ve chvíli, kdy se zapraví do země, tak ten kónus rozvalí zeminu, ale zároveň závit ho drží nesmírně stabilně i proti vytažení, což třeba u zatloukacích kolíků nefunguje. A teď mě a diváky přesvědčte o tom, jak jednoduché je zapravit tady ty kolíky do země. V podstatě věc není složitá, úplně nejjednodušší princip je pákou, kdy narazíme vrut a šroubujeme ho do země. Jaké jsou další způsoby zaparování toho vrutu do země, třeba v případě, že budu stavět pergolu? Existují vruty pro instalace například dřevěných trámků, pro pergoly, dětské sestavy a je možno použít jednoduchou páku a prodloužit si ji tak i s ohledem na velikost vrutu a náročnost zapravení. Dále samozřejmě v případě, že existuje potřeba zapravit vrutů více, je jednodušší si vypomoct tím, že si půjčím nářadí, které je k instalaci potřeba. To znamená, je možno využít instalačního kříže, který je v případě potřeby možno prodloužit ještě na obě strany, čímž se zvýší páka při otáčení vrutem. Jak je potom zajištěno, že sloupek se v tom vrutu po nějakém čase nevyvyklá? Tak, trubka plotu je uložená ve vrutu zhruba do 30 cm, je obsypána hrubozrným štěrkem a ten štěrk se zakousne do těla té trubky a neustále se do toho těla zakousává víc a drží trubku oproti vyvyklání i proti vyndání z vrutu ven. Výhody tohoto systému ale spočívají ještě v něčem jiném, než jenom v zapravení samotného vrutu do podloží. Zemní vrut je prvek, který je možno kdykoliv demontovat, čímž se ekonomika výstavby velmi zvyšuje. Protože ve chvíli, kdy sloupek betonujeme, tak instalovaný beton je v zemi na pořád a jeho hodnota je tudíž nulová. V případě použití zemního vrutu je možno ten vrut použít i opakovaně. A kde všude můžeme váš systém vůbec využít kolem domu? V podstatě lze zemní vruty využít pro kotvení plotů, zahradních domečků, dětských sestav, houpaček, pergol, teras. V podstatě využití je velmi široké. Vyhlašujeme novou soutěž, tentokrát o ceny, které věnovala firma Kryner.cz, generální dovozce unikátního systému zakládání a kotvení staveb. Soutěžní otázka zní: je při použití zemních vrutů potřeba beton? Za A ano, za B ne.
Správnou odpověď posílejte ve formě SMS ve tvaru rec, mezera A nebo B na telefonní číslo 906 0209 a to pouze do čtvrtka 26. února do půlnoci. Každý ze 4 vybraných soutěžících, kteří správně odpoví na naši soutěžní otázku, získá zemní vruty v hodnotě 10 000 korun podle vlastního výběru. Soutěžní otázku také najdete na www.iprima.cz v sekci pořadu receptář.